Náš školní Amos je krásný a moderní dotykový panel. Je plný zajímavých a užitečných informací pro nás žáky i učitele. Šetří čas, dokáže nás informovat o novinkách a přitom prý už nemusíme tolik tisknout. Jedním kliknutím si zobrazíme rozvrhy, suplování a máme tu i jídelníček. O přestávce si prohlížíme fotky z výletu, vítěze školních her a jaké jsou nové školní akce. Pro ještě větší zábavu tu máme kvízy a soutěže i fotky ze školního focení. V dotykové zóně nás hodně baví dopravní i zeměpisné testy, 3D prohlídky a fotky ze světa. Máme zde i rady a tipy, jak pomoci planetě v ekologii. Občas se podívám, jaké bude počasí a kdy mi jede autobus. Mohli jsme si vybrat design, jak bude panel vypadat. Je jak dělaný přímo pro nás a poskytuje nám hezký přehled o všem, co potřebujeme. Amoska nejde rozbít. Nemusíme se bát, že by nám přestal fungovat. Je to